Komise pro občanské záležitosti v Rychvaldě pořádá pravidelné společenské akce pro seniory. Nejinak tomu bylo i ve čtvrtek 21. března, kdy se v kulturním domě konalo setkání jubilantů. Dneska máme pozvané jubilanty, kteří v tomto roce slaví své 60. narozeniny a druzí 70. narozeniny. Při vstupu každý z jubilantů obdržel zákusek s chlebíčkem a skleničku dobrého vína. Dopoledne. Vážení jubilanté, milí hosté, dovolte mi, abych vás jménem Komise pro občanské záležitosti, jménem městského úřadu v Rychvaldě a také jménem svým přivítala. Připravili jsme pro ně celkem bohatý program. Bude tady dneska hrát kapela Dr. Jim, bude tady soutěž, vědomostní, určitě i taneční. Budou tady moci načerpat energii z mládí našich tanečníků, a sice tanečníci ze skupiny Radost, bohumínské skupiny taneční a také rychvaldská taneční skupina Rytmo. Já se připojuju k dnešní gratulaci za město Rychvald a přeju všem šedesátníkům, sedmdesátníkům hodně spokojenosti. Po slavnostním přivítání a přípitku byl pro oslavence připraven bohatý kulturní program, který započal vystoupením tanečního souboru Radost z Bohumína. O hudební doprovod se postaralo duo Dr. Jim z Opavy s melodiemi na míru, doplněné vtipnými scénkami. Třeba i z obchodu, takže já tam jdu. Takže žádná stará, žena v nejlepších letech a jdu. Já ještě co si zahraju, ovečko moja, dušičko drahá, a už půjdu. Tak na cestu. Na cestu mi zahraj, aby se mi do Rychvaldu dobře šlo. Tak s Bohem. Kulturní program pak pokračoval vystoupením taneční skupiny Rytmo z místního domu dětí a mládeže v Rychvaldě. Aspoň pod tápičem věnku se stá, chytit svoje vlnko, s ní se prát, z krabičky mídla, mý dvor, a sjíždět vanu bez závod. Rovněž pro ně byla připravená i vědomostní a taneční soutěž. Víte však, jak se jmenuje vlastním jménem? Já vám pouze prozradím, že těch jmen je 6. A za každé to jméno získáte bod. Mi se velice líbí, já jsem spokojená, jsem nadšená, opravdu se mi to líbí. Líbí se, je to pěkné. Líbí. Nádherné, něco nádherného v Rychvaldě. Je to konečné. Tam, kde bude nečekáš. Všem jubilantům gratulujeme také. Pro STV Petra Vondráčková, Rychvald.